Žázar tady Mikin a já vás vítám u prvního dílu z mého nového let's playe na úplně novou hru u mě na kanále. A ta hra, jak můžete vidět, se jmenuje Hollow Knight. Už jsem o ní hodně mluvil a už hodně dlouho jsem na ní chtěl udělat let's play, ale až teď jsem se k tomu dostal. Takže jo, něco k téhle hře, co bych řekl jen tak okrajově, že hodně tuhle tu hru náročností a vůbec tímhle vším přirovnávají k Dark Souls. Takže to bude vážně prdel. Každopádně v Česku tady to ještě nikdo nenatáčel, nebo jeden člověk to streamoval, ale let's play jsem na to z Česka ještě neviděl, takže well, řekl jsem si, že bych to sem mohl přinést, takže vám přináším tady Hollow Knighta. Tahle hra se v podstatě odehrává ve světě brouků, jestli jsem to správně pochopil. V nějakým světě, kde prostě jsou brouci a bylo to nějaký království obrovský a to království nějak umřelo nebo zaniklo a my jako ten rytíř se budeme muset vydat skrz to království a dostat se prostě ke konci, nějak k úspěšnému konci. Jsou tady myslím tři konce a jeden tajný, jeden secret nebo dva a jeden secret, teď přesně si jsem jistý, ale každopádně nebudu to už vůbec protahovat a jelikož tahle hra má dlouhou tu první úvodní sekvenci, se všechno nastavuje, tak se s váma uvidím, až bude intro. Nebo vám teď tady pustím v podstatě intro. In wilds beyond they speak your name with revenge and regret, for none could tame our savage souls, yet you the challenge met. Under palace watch you thought we changed, pacing sticks in sticks were redeemed. A word you gave to bug and the beast and they had never dreamed. Asi tuhle hru nebudu úplně překládat, protože místy používá opravdu takovou tu starou těžkou angličtinu. Takže to bude asi lepší, když se ho budete dívat. Takže já teď na chvíli zmlknu. To jsme my, ta naše postava. S tímhle budeme bojovat. Tak fajn. Já už jsem si tady přeprogramoval klávesy, aby mi to vyhovovalo. Úplně na začátku psali, že use of gamepad is highly recommended. Nemám gamepad, nebo ten controller, ovladač, nemám. Mám klávesnici, takže prostě deal with this. Takže takhle útočíme, pak tady máme ještě nějaký schopnosti, které momentálně máme odemčený. Můžeme skákat. A ještě jedna věc k téhle hře je prej ručně kreslená. Ta grafika je ručně kreslená celá. Takže to je taky takovej plus jako. Jo, je to prostě fun fact, který jsem tady musel zmínit. Jo a ještě jedna věc tady ke mně, za mnou, že vidíte pozadí. Momentálně je to proto, nemám tady green screen, protože ze tří světel, který tady normálně mívá, mi funguje jedno a to jedno to fakt neutáhne. Ten green screen to pak kličuje i mě, takže tak no. Tady už mi to hází ten tutoriál. Já se teda přiznám, já už jsem kousíček téhle hry hrál, zkoušel jsem ju, ale pak jsem se okamžitě rozhodl, že to prostě musím natáčet, tak jsem toho nechal. Tohle,
teda, co jsem pochopil, jsou nějaký peníze, nějaká jakože měna. A tohle jsou enemíčka. Taková plošinovka občas, místy, že bude to určitě zajímavé. A tam to kolečko nahoře. Oh. Higher beings, these words are for you alone. Your great strength marks you amongst us. Focus your soul and you shall achieve feats on which others can only dream. Přesně tak. V podstatě tam to, co my tam máme, to kolečko, je ta nějaká naše duše, nebo soul vessel, nebo jak oni to popisujou. A ty masky, ty obličeje vedle, jsou naše životy. A my, když ztratíme život a budeme mít v té duši, jakoby, tu bílou věc, tak můžu podržet tohle a soustředit se v podstatě na tu duši a to mě healne. Takovýhle zvláštní způsob healování. Předvedu teda. Jo, teď tam máme nějakou tu esenci, takže si můžeme tohle a doplnilo mi to. Že tohle je vážně zajímavý a tam dolů se určitě ještě vrátíme. Akorát tady za tu chvilku, co jsem z toho hrál, tyhle ty mouchy nejhorší. Nesnáším je úplně. Tohle jsou takový kameny, ze kterých dostaneme peníze, takže ty vždycky rád vidím. Tato věc, prozatím teda tady vím dost věcí o tom, jenom prozatím. Protože tahle hra má úplně neskutečně obrovský rozlehlej svět, rozlehlou mapu. Takže rozhodně nevím úplně všechno. Ale toto zrovna to bylo, nevím přesně jak se to jmenuje. Ale dalo mi to dvě další srdíčka, nebo dvě další, nevím jestli bych tomu měl úplně říkat srdíčka. Prostě dva další kousky. Okej. Jsem úplně zapomněl. Dva další kousky té duše mi to prostě dalo. Nebo životu. Něco jako v Isaacovi jsou prostě soul hearts. Já to zase trošku fokusnu. Hodně po mapě jsou tady schovaný různý secrety, jako třeba tyhle ty kameny s penězma. Takže určitě se vyplatí prozkoumávat. Higher beings, these words are for you alone. Beyond this point you enter the land of King and Creator. Step across this threshold and obey our laws. V podstatě něco o tom, že tady začíná země toho krále a stvořitele a jakmile to překročíme, máme poslouchat jejich zákony. Bear witness to the last and only civilization, the eternal kingdom, Hollownest. Ano, to království tady, to království těch brouků v podstatě, se jmenovalo Hollownest a něco se mu stalo, že prostě nějak skolabovalo nebo prostě nějak zaniklo. Ovšem tyhle cedule to asi neví. Tak jo, jdeme na to. Tohle je v podstatě část, kam bychom se potom ještě někdy měli teoreticky vrátit. Ale to ještě momentálně nemůžeme. Teď vlastně, teď tohle je to město, co bylo nad tím královstvím. Jmenuje se Dirtmouth, The Fading Town. Madaula. Oh there, traveler. I'm afraid there's only me left to offer welcome. Our town's fallen quite, you see. Je něco prostě o tom, že tady zbyl jenom ten on Elderbug. A že jejich město je tiché. Všichni ostatní zmizeli. Šli dolů tou studnou. Jeden po jednom do těch jeskyní pod ním. V podzemí, prostě víte co myslím.
Bylo tam velké království pod naším městem. Dlouho už je pryč, ale pořád tahá lidi do svých hlubin. Ta temnota, že slibuje různé věci a že si je jistý, že i já hledám svoje sny tam dole. Jo. Lavičky. Lavičky jsou tady v podstatě jako safe pointy, takže vždycky rest na lavičce a je to safe. Takže my teď v podstatě chceme udělat... Jo. My teď v podstatě, co chceme udělat, je úplně to stejné, co ti ostatní, co už se nikdy nevrátili. Skočit do téhle studny. Po hlavě. A dostaneme se do... Forgotten Crossroads. Oficiálně první oblasti Hollow Knighta. A už tady dostávám damage na to město. V podstatě tady nemůžeme si hrát na pacifistu. I prostě všechno musí umřít. Nebo většina. Drtivá většina věcí musí umřít. Tak a tohle je v podstatě ten point, kdy jsem přestal hrát a kdy jsem se rozhodl, že to budu natáčet. Tady jsem teda ještě byl v tomhle. Takže vím, že toto je Temple of the Black Egg. A je to proto, že tady je Black Egg. Hello there, how delightful to meet another traveler on these forgotten roads. You're a short one, but you're a strong look about you. You have a strong look about you. Že vypadám silně, samozřejmě. Že se jmenuje Quirrell. Jo, že ho zajímají tyhle si tajemné místa a tak dále. Obrovský, že tady má prostě, nebo že tady je obrovský kamenný vejce, jenom si tady leží v těch troskách starého království. Jestli se může otevřít, jsou na něm divné značky. Já nevím, co tohle má znamenat, vůbec nevím, co to já říkám, já jsem se dostal sem a v tu dobu jsem to prostě vypnul a rozhodl se, že to budu natáčet. Takže dál nevím, co nás bude čekat. To se mi líbí, že tady je ten healing, že prostě čím víc zabijete, tím více můžete healnout. Jako může to působit špatně pro někoho. Pro hráče Undertale, pro pacifisty, ok, tam se nemůžu stát, fajn. Tak to může působit špatně, ale tady je to normální, protože ty věci mají něco s hlavou a oni útočí první na mě, teď absolutně nevím, kam jdu. Mapu nemám, žádnou. Oh. Hi. Jseš kamarád? Ok, nejseš kamarád. Got it. Ok, jo. Foto. Fuck you. Za dva? Cože? Ale ne. Ne, kam jsem se dostal. Ne. Okej. Kdyby to byl boss fight hned takhle ze začátku. Holy shit, ale hra se s tím nesere. Ale umřel. A hodně, tyjo, 45. Čau, co jsi zač? Můžu to rozbít? Můžu to rozbít. Čau. Hej, kam jdeš? A myslím, že budeme mít kamaráda. Hej, to je nefér. Škoda. Zrhl nám hajzl. Hello. Tohle vypadá zajímavě. Růžová oblast. S krystalama. Něco slyším. Něco se tam prospěvuje. Něco je tady dole. Hej! Tady je! Jsi kámoš? Bury my mother pale and slight. Bury my father with his eyes shut tight. Bury my sisters two by two.
And then when you were done, let's bury me too. No. Again? You know that one? It's one of my favorites. We can sing something else if you like. You start singing or join it. I bet you have a beautiful singing voice. I came here to collect wealthy. Look around you. These mines are still bursting with riches. There's plenty for everyone. Just grab a pick and join in. Borka. Předpokládám, že to je Borka podle hlasu. Trošku depresivní. Okej. Alright. Trochu se bojím, co tady bude. Okej. To je zvláštní. Propadne se to. Tady to asi vypadá, že tady na tohle budu potřebovat nějakou schopnost, abych se dostal dolů. Okej, fajn den. Doufejme, že tu schopnost dostaneme brzo. Všechno zniž. Tady ještě něco bylo? Co si zač? Ona to svítí. Můžu s tím interagovat? Kdo to... To mi nabíjí duši. Dušičkový kamínky. Ha, fuck yeah. Okej, ale vybije se to. Okej, dobrý vědět. Dobrý vědět. Fajn den. Tady teda asi nic. Protože tam nahoru jít nešlo. Alright. Mouchy. Tak, ten byl krásný, ten byl fakt krásný. Kámen. Kámen s penězma. Okej. Teď tohle bude... Ty první díly budou asi... Prostě jenom kombinací takového toho... Ty vole, co to je a co je tamto, co tohle dělá, pane bože, co to tady je. Tam dolů bych šel asi až později. Proto já mám pocit, že... Pod takovou bránou může být třeba něco jako boss. Okej, ty skáčeš, aha, to je zajímavé. Okej, skáčeš mi na hlavu, hezký, díky. Mám pocit, že pod takovou bránou může být i něco jako boss a nemyslím si, že chci zrovna teď bojovat s bossem. Co? Ty hajzle, tak schovaný hnusně. Jo, v pohodě. A všem tohle úplně nechápu, proč tady je. Budíš tady. Well done. Další. Tam je další. Další červ, nebo jak bych to měl nazvat. Hej, ty hajzle. Další ta věc v té sklince. Ono to brečí. Fajn, si tam můžu... Jak mu úplně tak... Viděl, že padám zase. To je smutný. Asi... Já tam nedoskočím. To je zrada. Okej, další kámen. Absolutně nemám tušení kam jdu, nemám mapu, nemám nic. Plošinovka nějaká, jo? Well, how about that? Co seš ty zač? Okej, ty tady jenom tak lítáš, okej, padám. Okej, dopadl jsem. Tady je cesta dolů. Je rozumný dolů? Ne, yeah, fuck it. Nahoru můžeme jít kdykoliv. Co seš zač? Hello there. Come down to explore these beautiful old ruins. Don't mind me.
I found less for exploring myself, getting lost and finding your way again is a pleasure like no other. We're exquisitely lucky, you and I. Víte, to třeba to slovo absolutně vím, co znamená, proto to asi moc překládat nebudem, když se mi bude chtít. I'm a cartographer, hey, cartographer, dej mi mapu. On mi dá mapu. Já si musím koupit mapu, ty hajzle, mi můžeš dát zadarmo. Čokole, kerek, pís. Ne, moment, já jsem to pokazil, ne, sorry. Dej mi tu mapu, chlape. Ano, dej mi tu mapu. Tak čím to tam, entrem? Ok, entrem. Acquire the map, hold tab. Čokole, kerek, pís. Map can be a useful thing, no to si píš. No jo, že budou otevírat nový obchod. Jo, tam byla vlastně nějaká cedula, že mapping supplies. Okay, well. Takže tab, jo, pro mapu. Zajímavé. Hezká mapa, akorát nevím, kde jsem. Nevím, co kde je a ta hlava uprostřed mě trochu děsí. Ale fajn, ne. Jdeme dolů, no tak jdeme dolů. Možná by se hodilo jako na mapě, kdybych aspoň věděl, kde jsem. Kdyby mi nějak jako řekl, kde jsem, protože tady to jaksi není. Oho, tady jich je. Tady jich je. Gimme. Moment, Secrets! Další! Yeah! Mě pozbíráme všechny ty monies, co se tady válej. Pak se půjdeme podívat tam tou secret cestou. Hodně. Shit! Co se děje? Jsi boss? OK, to je zajímavé. Takže tady budu muset bojovat jako s vlnama, nepřátel. Kurňa, no, fakt mě tady nestrávím zase hodinu, Tak. OK, to šlo rychleji, než jsem očekával. To šlo rychleji, mnohem rychleji, než jsem očekával, ale budíš. Tak fajn, prvně se podíváme, co bylo tam tou secret cestou, jestli tam třeba nebyl další nějaký money stone, či co jsou zač. OK, tak asi tudy prej, no. To byla možná cesta, jak to obejít, what the shit are you? Fontánky, jo. To mi zaplňuje. To je dobrý, to mi úplně duší. A lavička. Hell yeah. To mi doplňuje tu, ten charge na ty duši. Fuck yeah. To jsou nějaký lázně, tyjo. Ty seš tady znova? Budu zase muset bojovat? Na vlny? Ne, nebudu. Fajn. Mrkneme se teda, co je tudy. To rozhodně není něco tam, ten čerp rozhodně není něco, co bych tady chtěl úplně potkat. Ale když mi si... Tam něco je, no tak, vyskoč tam. Jak se tam mám dostat, sakra? No nějak jako... Ne, já se tam nemůžu dostat. A tam něco je, bože můj. To je tak hrozně depresivní. Může zabít? Asi nemůžu, fajn. Money. Okay, takže to vypadá, že finance úplně nebudou problém v téhle hře. Tím líp. Ale zatím teda, ta hra vypadá úplně krásně.
fakt, tam taky můžu skočit. Okej, okay, tady to je startovní část té mapy. A už tady je miliarda věcí, co to bylo? Oh, já můžu znesit značky, oh, okej. Okay. Už je tady miliarda věcí, na které potřebuju nějakou schopnost, kterou nemám. Ale ne, co seš ty? Jsi větší. Jsi... Oh. Ono to prdí, malý mouchy. Mhm. To je svině. No, no a... Hej, tak to bylo hnusný. Takhle, tak to bylo fakt hnusný, jako. Když to umře, tak to vyhodí tři malí. Tak jako, jak jsem to měl vědět. Okay, money. Spousta money stonů. Čím víc, tím líp. Okay, fight me. Fight me! Okay. You're dead. Tam byla cesta nahoru a já bych se rád podíval tady dolů. A tam je ten dušičkový kámen. Budu mu říkat dušičkový kámen. Prvně se fokusnu, potom to vyštímám. A genius. Genius play. Oh. Kdo pak jsi ty? Nevypadáš jako něco, s čím bych se teď chtěl potýkat každopádně. Jsi boss, nebo jsi kamarád? Okej, okay, nejsi kamarád. Okej, okay, můžu tě hitnout. Fajn, můžu tě hitnout, dobré, to asi nebyl dobrý nápad. Holy shit, what the fuck? Gruz, mother. Ale ne. To je nějaký boss. To je nějaký boss. Já jsem říkal, že nechci ještě bojovat s bossem. Fuck. Okej, okay, to... Je zajímavý pohyb. Hilnout. Fajn. Je to ty nebo já. Gruzy. Shit. Zatím to vypadá, že ty... Hej, tak ale. Vole. Vole, nech mě. Ale ne. Tohle, ne. Oh, já se chtěl dohýlovat. Fuck off. Sereš mě. Neuvěřitelně, mě sereš. Huh. Kolik ta věc máš životu? Umři! Pojdi! A! Je to mrtvý! Okej. Okay. Prst, na poprvé, to je bylo zase tak těžký, ale těch peněz. 49. To je bylo zase těžký, a. Ale. O, oh, ne. A. Oh, That's disgusting. Fuck, that too. Shit, já tady, já, Jo, dobrá, takže dám bose tady na pohodu, ale umřu na to, na tyhle sráče. Fajn, dobrý. OK. A ještě jedna věc, co jsem o téhle hře zjistil. Když umřete, tak vám to vezme všechny peníze, co jste nazbírali, a vezme vám to část vaší duše. A na místě, kde jste umřeli, to zanechá vašeho ducha, a vy toho ducha musíte zabít, a potom se vám vrátí peníze a vrátí se vám i ta část vaší duše. Takže když je to třeba u boss fightu, tak budete bojovat, musíte ještě zabít toho ducha, abyste měli... Byste měli tři charge na ty duši, protože takhle budete mít jenom dva. A potřebuji nějakou funkční mapu, tohle mi vážně stačí. Jo, tam ta hlava, ta černá hlava, to je ten náš duch. To je ten náš duch, kterýho my teď musíme zabít. Musíme zabít ducha, a ještě svého vlastního. Jo, to je on. Naštěstí padne na dvě rány, takže zaplať pán Bůh za to.
A co pak nám to tady odemklo? Chceš mě kouze smát? Chceš mě kouze smát a nelíbí se mi to. Chceš ty, že? Jsem lemíš, co ty? Komu se směješ? Mám sem pro tebe dojít. To je lavička. No tak! Proč je tady tolik věcí, ke kterým se můžu dostat, když nemám double jump? Come on! A ještě je tam lavička. Ne. Svinárda. Fajn. Co je tady dole? Moment. Moment. Já něco vyřídím. Bylo tady enter? Enter. Ahoj. Okej, hitnu tě, můžu? Kyle! Are you off? Ty vole, co to je to ani? Nevím, že je angličtina. You wield your nail like a club. Ask me? What? How much deeper do we have to go? Whoopo! Who are you? On byl na tripu. Aha, tak to potom jo. This old village, what a strange dream. You have let me down there. To hell let me down there. If you hadn't found me, I don't think I would have ever woken. I'm sly. You should have lived an uneventful life in Dirtmouth. Doesn't agree with me, Okay. I could thank you properly for your good deed. Fine. Takže jsme zachránili Brouka. Yeah, good. Okay, sem už nemůžu. Budíš! Co bylo tady nahoru? Nahoru je cesta. Okay. Kde to jsem? Kdyby se mi hodilo něco, jako, abych mohl tu mapu updateovat, nebo aby se ta mapa trošku updatenula. Protože takhle mi je tak na dvě věci, jo. To vypadá jak značka nějaký tramvaje. Nějaký šaliny, sorry. Nebo lanovky. A... A door with open slot. OK, takže tam asi mám něco strčit. Bohužel nic nemám. Fajn, tohle asi nepraskne. Něco tady dole. Secrets! Money! Přede mnou prachně schováte. Fajn, takže tohle bude asi pro nějaký pozdější fáze hry. Můžu zničit takhle cedule. Holy shit. Děkuju. A dost! Bože, tyhle platformovací věci mě tak... To mě dokáže tak neuvěřitelně vytočit. Má štít? Ten chuj má štít. Okej, okay, umí se s ním bránit. A umí i s mečem sekat. To je zajímavé. Fajn, ale furt nevím kam jdu a mám pocit, že chodím do kolečka. Secrets? Secrets. Další týpek. Další týpek, be free. Ani ty se mnou nezůstaneš, vy jste takový parchanti. Proč já vás vůbec osvobozuju? Co je tudy? Lavička, yep. Saved. Co mám dělat s tímhle? Inspect. A tall machine with the symbol of a stag. Insert Geo. Geo! Ta měna se jmenuje Geo. Okay. 50. Tak asi to něco udělá, tak... Well, proč ne, že? Okay. Brána se otevřela, můžu tam... Můžu projít? Ne. Okay. Co je tohle? Hi. What the fuck are you? I'm his sword. The last stag. Greetings, little one. It's been an age since I last heard the ringing of a station bell. It echoed down the stagways and called me to you.
I've grown stiff and tired over these many years and I've forgotten much, but the sound of the bell will always call me back. Moment, takže co se... Stegways. Nevím, co znamená Stegways. If you want to travel them. Oh, to je způsob dopravy. Ty mě můžeš jít zpátky, to... to je dobrý. OK, ale teď ještě asi nikam nechci jít, ale zůstaň tady, jo? Nech nastartovaný motor. Tak radši uložím. Tak. Ukládat kdykoliv mám příležitost. To je moje pravidlo ve všech hrách. Moje osobní pravidlo. Jak kdykoliv můžu uložit. A zase ty. Víš co? Ne, kašlu na tebe. Můžu to přeskakat nahoře? Můžu. Super. Super. Fuck you. Oh shit. No, já si ho prdel, vole. Hey! Secrets! Fuck! No nic, tak asi tě zabiju. Moment. Moment. Dobrá taktika toto. On na mě takhle nemůže. V podstatě. Je může nikam dál. Sounds good. Sounds good to me. Otevřel mi nějaký secrety, tak ho asi za to zabiju. Okej, co máme tady nahoře? Money zone. A cestu, kterou asi... Nejsem si úplně jistý, jak se mám dostat skrz tohle. A asi to ani nebudu zkoušet. Fajn. Protože jako v ovládání je nějaký dash, super dash a takovéhle věci, ale to ty klávesy ještě nefungují, jo? Takže asi si ty schopnosti budu muset teprve nějakým způsobem odemknout. Alright, tohle vypadá jako... Já nevím, jestli tam chci jít, protože tohle vypadá jako oblast, kde by mohl být boss. A já úplně si jsem jistý, že chci bojovat s bossem teď. Znova. Ne, fuck it. Je to tu zavřený. Já to úplně vidím, já přijdu k té bráně a něco na mě spadne. Prosím, ne. Co tam je? OK. Teď se vzal těch... Nic se neděje. Dobrá, tedy. Hi. A moment. Tohle ovšem taky vypadá jako boss room. A jak říkám, nejsem si úplně jistý, že chci být zrovna teď v boss roomu. Bože, já se bojím. Já tady nechci být. Prosím, nech mě odejít. Vaj, co to je? False night a no, shit. OK. Dobrá. Fine, you got me. Co to máš sakra za skoky, vole? OK, alright, dobrá. Nemáš mě rád. Já to chápu. Já tě naprosto chápu. Proto jsem tě pravděpodobně přišel zabít. Heal, please. OK. The false knight. OK, to šlo rychle. Rychle jsem čekal. Co to je? Mám to hitnout? Mám to hitnout, fajn, dobrá, nejmi to líto, promiň. OK, ještě není konec. Ještě není fucking konec. OK. Heal. Heal me daddy. Fajn. OK, to nebylo hezký. Jak to, že můžeš skočit takhle do rohu?
nejseš ti ale úplnej sráč. Prznou. Já se mám jak healnout. NE! Mě zabil. Mě fucking zabil. Dobrá, takže tohle by bylo teda z prvního let's play, prvního mého let's play na tuhle hru, na hru Hollow Knight, všechno. Naťukli jsme prvního bose a on naťuknul nás dosti brutálním způsobem. Takže tady na tomhletom save pointu se s vámi asi rozloučím. Vím, že teď mám roztočený spoustu sérií, mám roztočenýho Isaaca, mám roztočenýho Cupheada, mám roztočenýho teď Hollow Knighta, ještě reakce, tohleto všechno. Mám toho teď prostě hodně a ne, že bych nestíhal, ale bude vycházet prostě jedno video týdně, no, jak jsem říkal, no. Takže to už bude opravdu pro dnešek všechno, já se s vámi rozloučím a zatím čau.